Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás už u 275. videa z webu kdetosakra.cz. Opět nás čeká 5 náhodných míst po celé České republice a tohle vypadá až příliš nebezpečně jako hory. Kudy se vydat? Tudy? Bude blbě, že jo? Je to blbě. A tak aspoň jsme to poznali v celku rychle. Tady dáváme přednost a tady už je asi centrum obce. Hasiči. Jasně. A mají tady dvě husy, které spolu nemluví. Jo. Asi manželský pár. Tak. Ještě významnější sil. Na ní se nejde dostat. To si děláte... Ach jo. Zkusíme nějak obět dostat se tam tudy. Ne. Ta cesta je asi zakázaná tady. Tady se nesmí jezdit. Takže to znamená, že ta dobrá cesta je zapovězená. A my musíme hledat nějakou jinou. Pokud odsud vůbec nějaká jiná dobrá vede. Ježiši Maria, za co? Takovou pěknou silnici jsme mohli mít. První třída to sice nebyla, ale určitě by posloužila líp než tohle. Jo, super. Výborně. Ani nevím, jak se jmenuje ta obec, ve které jsem. Jaké jsou další možnosti? Tady mě to ani nenechá sem odbočit, jasně, protože tam jsou jenom rodinné domky. Odsud jsem asi přijel, ne? Ne, je jiná. No, tak ta skončila pro změnu ještě dřív. Tady odsud se dá jet sem. Přičemž tady se to stáčí a napojujeme se zpátky. Dámy a pánové, ještě tudy možná. Co? Ne. Jo, tady jsme začínali vlastně. Dobrý. Co tudy? Tady jsme začali. A je to v pytli. Pokud vám mapa na dvou místech neumožňuje najet na hlavní silnici, tak se můžete snažit jak chcete. Nevymyslíte nic. Jeden bod by mi stačil, abych se mohl přesunout. Chytit se o kousíček dál. Ne. S velmi těžkým srdcem musím konstatovat, že z téhle obce se nedá dostat. Absolutně netuším, kde jsem. Kromě těch dvou hus, které tam byly v obecním znaku. Zatímco tady tak proklikávám, tak si říkám, že to bude muset ukončit. Takovéhle kopce pěkné. Na Moravu to nevypadá. Třeba někde tady.
dáme to do kotle. 166 kilometrů. Kolšov, okres Šumperk. Skutečně tady není žádná možnost se dostat pryč. No takže, jestli se teda Vláďa dívá, kamarád, kterého zdravím, tak musím říct, že jeho lokalita mi vůbec neudělala radost a doufám, že až se tam příště objevím, tak dopadnu trošičku líp. Tak. Pojďme do dalšího kola. Mimochodem, tohle je zatím největší odchylka snad, jakou jsem kdy měl, když jsem typoval takhle neznámou lokalitu. Kadešice pod Hrází. Zůstaneme na hlavní. To nám ten, no tak ne úplně kulatý, ale 275. je tak půl kulatý, řekněme. To nám ten díl pěkně začíná. V první obci se nedalo nikam dostat. A ve druhé jsou tady dlouhé úseky mezi obcemi. Tak, co to tady máme? Podmokly. Už jsem někdy slyšel. Podmokly. To nepřečtu. Nejsou podmokly někde u Děčína? Silnice 171. Tohle to je druhá třída, jo. Tady jsou dvoustovky. To ne. To ne. Takže podle čísel budeme hledat. 171. Sto sedmdesát sedm, čtyři, tři, pět. No začalo to dobře, ještě aby to pokračovalo. 117. Ono si to jako na podvoru zasekne a ty další čísla, co potřebuju, tak tady nebudou, co? 169, 172, 171. Podmokly. Jsme byli tady. No je to možný. Tady vede silnička, to je tohle. Jo. Dražovice, okres Klatovy. Tak na to, že jsem si teda myslel, že jsme u Děčína, tak jsem se dost spletl. No, ale tak aspoň to bylo určitelné na rozdíl od prvního kola. A netrvalo to ani moc dlouho. Rybský potok 21C M4. Zajímavé značení. Co to tady máte za ceduly? Jasně, bacha děti. Hele, cedule. Nebo nebyl to obecní úřad náhodou? Možná na něm bude název. Pokud tam nebudou mít jenom obecní úřad. Rybí. Rybí je u Bělotína. Tady.
Bělotín rybí. To je ús rybí. Jestli my náhodou nejsme tady. Tady je obecní úřad. Obecní? Ne, to je knihovna, já blbnu. Už se mi několik... Ale oni jsou asi oba. Protože když odzumnu, tak se to změní na obecní úřad. Jo, tak se mi to nezdálo. Dobrý. Parkoviště tady je. Je tady kop? Je tady kop. A je tady dokonce i památník. Obětem světových válek a rudé armádě. Takže já si myslím, že to má. To mi samozřejmě název pomohl, protože rybí, konkrétně teda úsek Bělotín rybí, tak tam vede silnice první třídy. Tady ji krásně vidíte, 1/48, která je postupně nahrazována dálnicí D48. A právě úsek Bělotín rybí je rozdělen do dvou etap, první a druhá, ale už probíhá naštěstí, takže to mi pomohlo. Čtvrté kolo. Spíš tudy asi, no. Ale hlavní rovnou. Jsem ani nemusel moc dlouho jezdit, abych se vymotal z malých silniček. Běžecké trasy, Bobová drásky, areál Mosty. Těšínské Slezsko. Ski areál Mosty. Jako Mosty u Jablunkova? No Těšínské Slezsko, to by tomu odpovídalo, ale... No ski areál tady je. Nebyl, já už jsem v Mostech u Jablunkova jednou. Tehdy jsem říkal, že je to nejvýchodnější obec a někdo mě správně opravil, že by to měla být Hrčava, pokud si pamatuju dobře. No možná jsme tady. Kostel, moment. V Mostech u Jablunkova jestli není kostel náhodou. No kostel tady mají, svaté Hedviky. A bude za ním odbočka doprava. Protože bude. Cukrárna Tadek. A tady je kulturní dům, to bude tohle. Fíha, tak takovýhle kulturní dům. Wow. To se hned tak nevidí, dobře. Takže to budou teda Mosty u Jablunkova podle všeho. A je to tak? Frýdek Místek, Moravskoslezský kraj. Dobře, 18% obyvatel tvoří polská menšina. Tady se opravdu nedivím. Poslední kolo. Asi jsem. Tady se dostaneme na hlavní. Co to tam bylo? Arakain, Screamers, Chlumec nad Cidlinou, super. Dobrá pomůcka, aspoň pro základní určení lokality. Číslo silnice tady nebude, ale fíha, takové ještě mlýnské kolo. Ten mlýn teda už asi v provozu nebude, ale aspoň to kolo. Jsme někde u Chlumce. Nad Cidlinou teda, protože Chlumců je víc. Tady mají rychloměr. Název obce tady není, ale tady už bude. Černá u Bohdanče. To byly lázně Bohdaneč. Tady máme Chlumec.
Tak. Jsou lázně, Bohdaneč. A já vořu černou u Bohdanče. Černá u Bohdanče, tady je. Jsme přejeli přes vodu a tady bude ten mlýn. Ceplův mlýn. Takže dojedu já tady někam, no, dojedu do Rybitví. Já se možná vrátím zpátky. A tam bych měl mít teď po pravé ruce odbočku asi někam do zemědělského družstva. Což je tohle. Šup. Černá u Bohdanče, okres Pardubice. Tak, máme to hotovo. A pokud teda pominu to první kolo, kde jsem ne vlastní chybou musel typovat, tak to dopadlo vcelku dobře. Vám pochopitelně děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru. Potom vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 večer u dalšího videa. Zase ahoj.